Tak, točíme videjko na airsoftové akci na vodárně nad Vyhlídkou. Tady už se rozcházejí týmy a tamhle dole je útočící tým. A tým, který zakempí, se jde pomalinku schovat a ukrýt. A já jdu s nima natočit, jak se zakempějí. Následně vyrazím možná do pole. Tak, tady už jsme v kempíku. Kluci tady vyhlížejí. Vůbec o mě nevědějí. Tak a už se pískalo a hra začala. Tak jaký odsaď máme výhled? Natoč to se zbraní. Call of Duty view. Bráško. Nějaká hlava tam vidět je. Bráško. Pojď Call of Duty. Dobrý. Já jdu dál. Tak jsem u ohniště, pořád tady nikoho nevidím. A tamhle už vidím útok. Tak se na něj podíváme. Kluci to začínají česat. Tak kluci jsou docela blízko obkempený v oblasti. A vidějí přímo do kempu. Tak. Jsou to tady 2 na 1. A je zvláštní, že zbytek týmu prostě nikde. Takže jeden člověk teďka brání celou nedobytnou pevnost. A ho i odsaď vidím. Tamhle je nějaký aut. No. Tady už se díváme na pevnost. Tamhle je vyautovaný. Tamhle už útok ze spoda. Aki to schytal. Docela ostrou dávku. Dále nedostatečně hlídá pevnost, ale řekl bych, že o tom nikdo neví. Tak já se vydám do akce. Doufám, že to neschytám tolik. Teďka se vzdávám, aby po mně nikdo nekrosil. Tak zatím nikdo není vidět. Pořád nikoho nevidím. Tak situace se trošku uklidnila, nebo hra se uklidnila. Situace je pořád ostrá.
Na obou stranách jsou nějaký vystřílený. Ale pro představu se podíváme, co vidíme. A už někdo přiběh do pevnosti. Tak tady útočník to schytal a odkází chcípnout do vodárny. Tenhle obranný zákrok zvládli docela dobře. Až jsem si myslel, že to dopadne opačně. Podíváme se na dalšího hráče, jak to tady jde a nejde. Hlídá si víc úhlů, ale netuší, že tam nikdo je nekryje. Nebo nikdo moc. Mám! Tady byl out. Tak tahle bolela. Dobrý, jeli to. No, zevnitř do stehna krasavec. Tak máme tady jednoho mrtvého vojáka, tak se ho půjdeme zeptat, jaký jsou pocity ze hry. Pocity jsou naprosto úžasný, akorát nevyšlo to, co jsme plánovali. Takže džihad, hurá, 3krát. 3krát hurá. Tak padl a v nebi má přislíbeno 50 panen. Mladých, pěkných. Tamhle vidím další kemp. Hlídá si zadní stranu bunkru. Ten pravdě vykydlil našeho džiháda. A dáme si pohled na mrtvoliště, kde už je i Olda. Olda se sýrem si smrt vážně užívají. Hello. We are the dead ones. Welcome to the heaven. We are and where's my 72 virgins? Nebo You are my virgins. už byli. You are my virgins. Jste si jistý, že to tak chcete? Silence. If this is paradise, then I'm being screwed. Obávám se, že Virgins mají přislíbeno džihádi, no. Vy hlídáte dobrou stranu. Jak to tak vypadá? Tak můžeme changenout, ne? 50-50. Určitě se to pak prohází, takže každý si se mnou může nakonec zašpásovat. 6 panem pro každýho, to akorát, ne? Jaký jsou dojmy ze hry? Zatím vedete docela slušně. No, určitě bych řekl, že každopádně je plusová ta životnost, jo? Že člověk má perspektivu, jo? Do toho života. Prostě To bylo hlubokomyslný. můžeš si rozmýšlet, co budeš dělat, ale To bylo hodně hluboko. nikdo ti do toho, no, bylo to hluboko, já jsem dostal, to šlo skrz. Ale každá rána se časem zahojí. No. Nevím. Vidíš Nevím, to co taky jít stejně?
Já to řeknu jako fotbalový komentátor. V první třetině to bylo úplně výborný, protože jsme šli dopředu, nebáli jsme se. sice to levý křídlo tam to bylo slabší, ale jako šlo to, jsem si spokojený a uvidíme, co bude dál, no. Ale tak náš prospěch. Vaše svatyně zatím zůstala nedotčená, teda ta jeho svatyně se klouzal po kamenech, tak nevím, ale zatím to vypadá dobře. Dobře, já jdu dál. Díky za interview. Kucí do toho. Tak, pořád jsem ještě nenašel Akiho bráchu. Vypadá to, jako by se vůbec neúčastnil hry.